ta bitva zasáhla spíše to hospodářské zázemí Harachů, protože Harachové tady měli rozsáhlý velkostatek, který měl rozlohu více k 11 000 hektarů. A když byste si promítli to, co vlastně tehdy Harachové vlastnili a označili si tam místa, které byly v jejich majetku a kterých se dotkly přímo třeba válečné události, tak zjistíte, že ty bojové akce zasáhly téměř třetinu velkostatku a další část pak byla zasažena ustupujícími vojsky, hlavně rakouskými, kteří ustupovali směrem na Pardubice a na Hradec Králové. Celkové škody na svém majetku vyčíslili Harachové na 500 000 zlatých, odškodné bylo 5 000. No a po bitvě se pak tady velice angažoval v okolí tehdejší starosta okresu Nechanice Jan Nepomuk Hrabě Harach, který nejenom začal organizovat finanční a hospodářskou pomoc postiženým obyvatelům, ale organizoval například i schánění obilí a distribuování chleba jako základní potraviny, což trvalo v podstatě až do dalších žní. A Jan Nepomuk také byl jeden vlastně z prvních, který se začal starat na svém majetku o vojenské památky z roku 1866. Začal, že mu bylo uděleno čestné členství komitétem 1866 a po jeho smrti pak tuto povinnost převzali Nechaničtí Sokolové. V depozitáři Hrádku Nechanic se údajně zachovaly dvě vzácné fotografie. Můžete k ním něco říct? Ano, jsou to dvě fotografie přímo z roku 1866. Jsou to vůbec nejstarší fotografická vyobrazení zdejšího zámeckého areálu. Na jednom z nich jsou ranění vojáci s lazaretními vozy na nádvoří zámku. A na to je druhé, jsou potom lazaretní stany, které stály na louce před hlavním vjezdem do hospodářské budovy, ve které teda pobývali hlavně ti obyčejní ranění vojáci, důstojníci byli ubytováni v zámku, stejně jako lékaři a zdravotnický personál. Tyhle ty fotografie snad údajně zakoupil tehdejší správce zámku a Harachové pak začlenili do svých sbírek. A že se jedná opravdu o autentické fotografie z té doby, tak to i svědčí poznámky přímo na rubu těch fotografií, které jsou tam dodnes tuškou dochovány.